I Tunko. On už mi zavolal do ruky. Udělám se to v někdy, jo? Zpěrte to. Tak koukáme se. Tak a tady je naše na datum. A tady mám náš stromeček. Pod ním schované dárečky. A tady ty dárečky. Tam jich je hodně. Tak, teďka se podívám na náš vánoční stůl. Co? Jo. Jo, už se dostane. Sí. To jsou dobroty. Tady máme víno. A ještě tam skoro nic není. Všechno. To je naše rodinka. Tamhle pan vedoucí. No, co tam zbytečně nedávej, tam. Co tam už, ona už tam... Ona už tam na to jde. Tak tohle je náš stolek s cukrovým. Už tam někdo hrábnul. Jsem byl já. To mám takový dobroutky. Máme oříšky. A tady je náš taťka, odpočívá po večeři. Tady máme tatínka. Tak. No, jednou a teď to otoč sem. Nadešla chvílička. Jednou za půl roku si dal pivo. Tak a tady máme celou hromadu, tady máme dárečky. Jitunka? Tady máme Jitunka. Tam je Jirka. Tak. Dej to tatínkovi tu kameru. Teď to stopnu já rozdělávejte si. Já? Můžu? No. Počkej, ještě ten rozdělávejte teda. Tak si to dávej na hromádku, ne? Okay. Jirka. To je, to. Jirka. Jitunka. Tak už otvírej Jitunko teda, jo? Okej. Okay. Jirka. Tatínek. Oh, good. Dávej si to tam do křesla, ty, jo? A tadyhle ten malinký, ten pro Jitunku? Malinký. Co to malinké? No, pro maminku. No tak rozpalujte ho. Jitunka. A teď vám dáme pro svou rodinu? Já jsem zvímovala. Co to je? A to je a tady. Oh, hezky. Co je toto, mami? No Jitko, podívej se, to je ještě tady vzadu. Já se otevřu. Tak rozbal tohle, tohle je pro tebe. Hairspray? Holy. Ještě bych ti si mal. Co to je? Co to je? Zrcadlo. A kam ho dáme? U mě. A kam? U mě. No a kam u tebe? Krásný. Děkně. A co tam vidíš sobě? No, teď se tam vidím. Kousek aspoň. A Jitunku tam teď dej. A já nemám plug.
Tak jde. Jo? Jo? Pojď. Dělám i tunku. I tunku. Tak tatínek potom si hodit. I tunka. I tunka. Maminka. Maminka from Jitka. Co to je? Gymnastic pants? Ne, normální. Oh, goody blah. I tunka. Maminka. Co se ti líbí, Tunko? Komu je tohle, Tuško? Mám, tak. Hned si to parádnice dává. Je krásná, to se mi se líbí. Kde jsi koupila? No koupila. To Ježíše koupil. Santa Claus, co já? Ukaž, jak ti je. Pitunce? Tata mě, ta moje. To je nový garbage pytel. Jak se jí červenají uši, to tam taky bude vidět. Se podívej taky sem do kamery, Jirko. Thank you. Kazeta? Tady máš, Jirko. Yes, thank you. I'll open it right away. A kazeta? Here, so oritunky. Jitunka. What did you write this in, toilet paper? Co to je? Aha. Mamka mě to dělá. No dobrý, ne? To bylo dobrý for. Oh, to je comfortable. No, počkej, tak to. Ten prázdný box, ten prázdný box na boty, jak jsem chtěl na desky, že? Is this a joke or something? No víš, co to znamená? Došlo yes. Ti to? Děkuju. Co? Co? No tak, že mu to Santa zaplatí, že to nemusí platit. To, co si poslal z toho ňubru. Já tam ještě taková obálka. Maminka nic nedostala. Já jsem ještě nerozbalovala. Já tady maminka. Já se ještě nebudu rozbalovat. Tak, maminka tam něco má. Oh, goody, to je krásný. Časí má takový. Tatínku, to ses moc přeskal svůj bok. 150 a 150 za 300. To je dobrý. To nevím, nevím. Znáci to pořídili za 200. No to... Dictionary.
Ale dobrý je to. No proto. Tak počkej. No tady ještě máš, Robert. Co to za dictionary? Tak. Tady ještě máš. To se dostává. Tady je něco. To je pro tebe. Jo? Tak, to mám tady od Čepinka. Kolik? Pro čtyři, ne? Jo, to je pěkný. Yeah. Oh, tak. Tak, jdeme na to. Tak, tady je ten granát. Maminka. Maminka, tak maminka jde. Od mě. Od tady je. Co tohle to? Vacuum dissolving. O, to jak mě teďka říkal na to. Na cím. Na ten... Odsávačka, no. Je. Yeah. Bez toho nemůžeš pracovat v podvode. A, toto. Tohle si mě bude opravdu hodit, to je dobrý. To víš, že? To děkuji. To začneš pracovat. Black and white tape. Tak, tady thank mám firma. I wish I could give you some Paris perfume, but I can't, but I still love you very much, Latitka. P.S. I will someday, Latitka. No, aha. Tak to je krásný, tak pojďme. Co tady je? Tak to otočíme tady. Tady na printer. Jo, to je ten? Jo. Co máme tady? Jitunko, podívej se, ale já tady nějaké něco tady budem, nějaké vlastně. Charlie, tak zkusíme, jak voní. Je, tohoto spíš by mělo být pro svou rodinu, tohleto. No tak musíš někde začít, ne? Ten voní stejně jako Paris. Šéfi, musíš mě začít svoje nářadě mít a udržovat si v tom hlavně pořádek. Tak. Když se do tohohle poblíješ, tak už nic nenajdeš. Tak, tady ještě něco, děti. Oh. Yeah. Finally, máme novej fén. Jestli vám ho maminka počí. Jestli vám ho maminka počí. A můžu mít tvoje old rukavice? Tady máme pistol, gun. Aha. Kde je ta celá rodina? Jo, a tady ještě byla ta celá rodina někde. Tak volím to otevřít. Tady, můžu to otevřít? Jo. Mám rukavice. Aha. To nešpíchá první. Já vím, musíš tam dát holáty. Aha, jo, ono je to, aby se to nechal. Scissors. A jaký scissors? Na co? Jaký scissors? Na holení. Barber. Barber scissors. Já jo. Jsem to věděl, že to tam bude. Já, a ještě jsem to říkal toho stolu. Ty jsi to tam viděl? Ne, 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 já jsem to mám, opravdu. Tak. Co tady máme? Je rouška. Musíš říct. Musíš pak si vzít kameru a obleče si to. A teda nafilmuje to taky. Aha, to je hezky. No? A já mám křídla. Já, a to je přesně ten, co já používám. A už ho mám skoro prázdný, jak jste to viděli? Teďka to koupil. A jo. Já ne. No. Tak. Tak teďka tačku v turn na rozbalování věcí. Ty jo, Čefinka. To máš cigarety? No, přece bychom nedávali tatínkovi cigarety. Tohle se tatínkou bude šíleně hodit. To bude mít na dirty movie. Aby si nedělal to na nám. Jo, tak to je krásný, to je dobrý dárek, protože baska, to je kvalita, děkuju. Jaké já jsem dostala? Co tady toto je? Merry Xmas, Dad. Jitka. No, to si musím schovat. Já do našeho. Ten dopis taky musím schovat. Počkej, tady máme ještě nějaký věnování.
it will help you. I hope you like your present. I wish I could get you more gifts. I either. Tak, a co toto je? Vy jste se tak práskali přes kapsu. Chudáci. No to je krásný. Já jsem... No vidíš to? Na kameru. To je krásný. To jsou... Tam budou zřejmě jak psát dopisy a tak jo, dále, je že? Tam jak... Dopis je hrozně moc. No. Tak to potřebujeme celá rodina. Tady máme čokoládu určitě. To ne. Tatínek zhodil 20 poundů, tak může si dát aspoň na Vánoce. Nebo to bude kapesný. Ha? To je. Ha? To je nová peněženka. No, já jsem dostala jednu. No tak už neměl peníze Santa Claus. No, tak to je pěkný dárek. To je... To, jo. Já jsem jsem potřeboval takovou a furt jsem se neodvažoval. To musí koupit. To tohle bude zase nějaká šrákovina. Krásný svetr, mami. Ne, to je košilka. Tak jako to je pěkný dárek. To je, žádný svetr nepotřebuji, ale košilku potřebuji. No? Jo. A dneska zrovna jsem říkal, že takovou... Já jsem se chytala. No. Tak. Tak děkuju. Ještě jednou opakovat. No. Tak. No a teď to musíme rychle vyzkoušet. Jak nám to pracuje? Jo, co tam i Tuška vlastně má? Televizi. A podívej se, co to, víš, co toto je? Ty jsi se ani nekoukal. Pro phone numbers. No, protože máš phone. Oh. No. Já si moc tam si hned napíšeš boyfriend číslo 1, boyfriend číslo 2. Tak, ty tady zober ten bordel. Než to uklidíme. No. Tak to bylo hodně dárku, co? Zatím náš nejlepší year. Protože jenom ten televizor stál víc, než jsme měli první Vánoce. No, tři první Vánoce jsme měli. Kolik dál? Ale kde by? Jo. To bylo i s jídlem a zde pak dvě stovky. Jirka dostala za 20 hodinky a Jirka dostala za 6 dolarů Barbie a hotovo. To bylo pak dvě stovky. Ten první... Druhý rok? No jistě. Jo, druhý rok. Protože Olina se tě ptala, jak to děláme, a ty jsi říkal... Jo, vy nepousejte, to se musí do nějak ruchu. Thank you. Jitunko, podívej se, co ti ještě naložil Santa. Tady šáhnem. Už tady máme kabel. To jsi vůbec nevěděla, Jitko, že? Ne, pro televizi. To musíš natáhnout. Já to vůbec nevěděla. To se vám. Pozor, Jitko. Holy. To jsou jenom. Mami. Cheers? It's Thursday today, Jitka, don't forget. I know. I'm gonna watch it in my own room. You gave me the last correct question, so make the next selection. Let's move to flags for 100, please. Top of the category for this. Shape of the flag awarded to the American League and National League Championship. This is very much to wait on us. Počkej. Okay. Pozor, já stříhám tady. Woody, Woody, as soon as you finish this,